Praha patří mezi nejzelenější evropské metropole. Pražané, ale i turisté, parky využívají často k procházkám, ale jsou i místy odpočinku a přátelských setkávání, zvláště pak v letních měsících. V letošním roce se počítá s jejich průběžnou údržbou, ale magistrát chystá také několik novinek. Připravujeme na letošní rok nějaké velké nebo větší akce v parcích a asi největší akce bude v parku na Petříně okolo Petřínské rozhledny, kde se připravuje nebo už začala kompletní rekonstrukce toho parku, včetně povrchů, včetně mobiliáře, včetně dosadby chybějící zeleně. To je taková jako největší věc a pak samozřejmě připravujeme nějaké drobnější věci, které třeba běžný návštěvník ani nepozná. Rozsáhlá úprava čeká také na Petřínskou květnici, která prozatím chátrá v prostorech za Petřínským růžovým sadem poblíž Štefánikovy hvězdárny. Tam připravujeme takovou drobnou věc, úpravu nebo přestavbu takového domečku, který byl využívaný bezdomovci na nějaké veřejné prostory, které budou odpovídat tomu významu toho parku. Ve Stromovce přibudou parkové cesty a veřejné osvětlení. V letenských sadech se budou zatravňovat zbylé neskultivované plochy a v Kinského zahradě se dokončí výsadba ořechového sadu. V Praze ale také vyroste zcela nová rozlehlá zahrada. Připravujeme vlastně v letošním roce, že by se začalo už s výstavbou parku Učeňku. Je to vlastně část mezi Rybníkem Martiňák a Dolními Počernicemi. Do loňského roku se tam dělala ta část mezi Černým mostem a Rybníkem Martiňák a my připravujeme tu další část, která má zhruba nějakých 15-16 hektarů. Magistrát letos investuje do úpravy a rozvoje parku v Praze částku 60 milionů korun. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.